Takže Ježíš byl první anarchista. Pochopitelně. Tak já si myslím, že anarchická společnost, a teď bychom měli na začátek si rozlišit slovo společnost a slovo stát, což budou ty jako dvě věci, se kterými se tady budeme jako popotýkat, tak stát je institucionalizovaný, nějaký normy, které prostě jsou vymáhané vůči populaci, nebo obyvatelstvu, nebo společnosti. Společnost je jenom soubor lidí. V podstatě. Jako tak. Já to rád rozlišuju, takže společnost je sada lidí a yes. Stát je institucionalizovaný násilí ovšem. Zlegalizovaný. To jasně, jakoby i jako ve všech definicích státu říkáš, že je to schopnost vykonávat, jako vůli státu, to je to institucionalizovaný násilí na určitý geografický území nad určitou populací. To v podstatě, jako ve své podstatě. Ale ještě bych dodal výhradní. Výhradní, nikdo jiný než ten stát vlastně jako to vykonávat nemůže. To je pravda, to je na tom území teda, pokud ten stát samozřejmě jako silný v kamflecích a tak dále. Yes. Takže máme failed states, ale k těm se asi jako dostávat nemusíme, ale to je taky zajímavá záležitost. Velmi. Etiopie. Anarchisti, upřímně. Jestli chcete největší příklad anarchismu, který existuje v současnosti, když přeskočím, tak jsou to státy. Protože stát, jak si přesně řekl, geograficky ohraničená věc, násilí a podobně, ale vlastně nad těma státama žádný jako násilí už úplně není a oni fungují v podstatě v anarchistickém jako sloučení a když se někdo rozhodne, že někam jako pošle svoje vojáky a začne tam zabíjet lidi, tak mu vlastně jako to nikdo úplně nezakázal. To je pravda, to můžu... Hele, já mám dneska konečně pocit, že jako moje politologie někdy k něčemu byla. Protože tohle jsem se přesně učil v mezinárodních vztazích a v mezinárodních vztazích je jako jedna ze základních definicí, že povaha mezinárodních vztahů je v podstatě anarchická. Že prostě jako fakt, je to všechno jako o dobré vůli, že se mezi sebou jako státy dohodnou a nebudou se šikanovat a uzavřou mezi sebou dohody, ale jak všichni víme a v jaké době teď žijeme, tak jako it's not working very much. To je pravda, no, to třeba na jižním pólu, že jo, lidi, nebo to jako vzoh nikomu nepatří, ale kdyby tam našla ropa, dejme tomu, nebo nějaký jiný vzácný kov, tak jsem zvědavý, co by, jak moc by se o tom válčil. No, třeba měsíc, že jo, s tím způsobem, nikdo nemůže vlastní věci jako ve vesmíru, na planetách různě, tak nikdo nemůže vlastnit Mars, dejme tomu, ale kdyby tam našlo nějaké jako suroviny, tak si myslím, že každý tam pošle raketu a najednou tady to území patří Spojených států, tady to patří Rusku, Číně a tak. Jsem si ale zase jistý, promiň, jsem si zase jistý, že kdyby se na Antarktidě našla ropa, tak tam třeba do 12 dnů prostě jako je buď první tučňáčí monarchie, tučňák, že je jenom na jižním pólu, jo. Tučňáčí monarchie prostě v čele prostě jako se šejk tučňákem prostě jako na malým trůnu, který má 17 amerických poradců kolem sebe prostě jako a na druhé jako půlce Antarktidy by byla prostě jako tučňáčí republika, která by byla podezřelé jako podporovaná Iránem a Ruskem, takže jako... Už teď tam mají císaře, že jo, takže prostě to by nebylo... A těch je tam hromada, víš, to není jako ono, podle mě, když jsou všichni císařští, tak to nemá tu stejnou váhu. To je pravda. No ale vlastně mají anarchii, že jo, protože jsou tam všichni císaři a všichni jsou spokojení. To nevíš, jestli jsou všichni tučňáci spokojení. Ale všichni jsou císaři. Všichni jsou císaři. A pokud mají své bitches, tak si myslím, že jsou happy. Yes. Takže myslíš si, že když to nastavíš takhle, že vlastně jako všichni jsou spokojení, co je jako nosným účelem jako anarchie? Co jako si klade anarchie za cíl vůči svému občanovi? Jo, anarchie je v podstatě zřízení Dobře. Anarchismus je směr, anarchie je zřízení. Jako se u toho podržela, nebo spíš nezřízení, ale dobře. Je to zřízení, který vlastně hodně apeluje na svobodu. Svobodu jednotlivce konkrétně. Yes. A je hrozně zajímavý, že každý tu svobodu vnímá úplně jinak a vzniklo z toho úplně neskutečné množství jako všech možných větví, odvětví, které se navzájem jako vlastně hrozně vylučujou. Když vezmu dva různý jako směry anarchismu, tak oni jsou vlastně došli k úplně opačným závěrům, ačkoliv vychází ze stejného jako smyslu a to je jako vlastně podpořit tu svobodu jednotlivce. Což jako dává smysl, že jo? Kdyby existovala přesná definice anarchie, nebo vlastně co anarchie znamená, to by samo asi šlo trošku proti ty podstaty ty anarchie, ne? Ne, úplně. Jakože anarchie je poměrně dobře zadefinovaná, protože je to ze starého řeckého anarchos, což je bez vládce. Yes. Jo, není to bez vládí, je to bez vládce, to znamená, že se vlastně v podstatě všechny ty směry anarchie snaží odstranit takovou tu první špičku toho jako číslo jedna prostě v nějakým státě nebo v nějakým, nějakou nad,
ne úplně. Jakože ale většina, tu většina jako... pokryvá hierarchii v tomhle tom, ano, ale důležité je, aby ti jako nikdo nevládnul. Jako takže ten tu podřízenost vůči něčemu, to taky není? Nedobrovolnou. Nedobrovolnou podřízenost, jestli. Jo, dobrovolná podřízenost asi dobrý, třeba za mě konkrétně, za některý anarchistický směr je rozhodně ne, ale všechny mají společný to, že se snaží odstranit tu vedoucí figurku prostě, která jako by vládla ostatním a tím je v podstatě omezuje tu svobodu. Yes. Ale nemají nic proti třeba hierarchii, protože si dokážu představit, teď první milníček anarchie. Není to jako první milníček anarchie, je to první milníček anarchie, který sem přinášíme. A jelikož je to trošku chaos, tak to k anarchii bude mít blízko. Tak vím, že ve Španělsku před druhou světovou válkou tam bylo jako velmi jako velký anarchistický hnutí a během občanské války byly prostě na jako straně republikánů, byly anarchistický komuny. Socialistický anarchistický komuny, to je teď, jak jste viděli, jak se Lung otočil od kamery, tak to bylo, aby si odplivnul. to bylo přesně, že jak si dokážu představit, že v takovýhle socialistické komuny, která má za cíl rovnost a svobodu každého z nich, bude existovat nějaká hierarchie, že třeba pořád tam budou učitelé, který prostě budou jako vykonávat nějakou formu, ne moci, ale autority, nad žadstvem, budou, nebo prostě, že jako zkušenější lidi budou o něčem rozhodovat. Víš, že jako ale je tam ta dobrovolnost, jako ten aspekt toho, jako vzniku tu uspořádání společnosti. Ano, tu dobrovolnost bych jako vypíchnul. Tam klidně může být úplně jako plná moc v podstatě. Jo? Že učitel prostě má moc nad žákem, to se rozhodně nedá popřít. Ale nejspíš to bude na základě nějaký dobrovolnosti. Nevím teda, jak to fungovalo ve Španělsku a jestli tam vůbec měli učitelé teda v takových jako divokých letech. Těžko říct. Potřebuje revoluce učitele? Ale tak potřebuje společnost, která na základě revoluce vznikne? Učitele? Určitě ano. Určitě, no? Určitě. A tak to je prostě jako ten hypotetický příklad, protože nepředpokládám, že někde v historii efektivně fungovaly anarchistické komuny jako v nějaké větší míře. Určitě fungovaly, jsou ale většinou menším, takže prostě bohužel jako před rozšířením parních strojů a internetu tyhle ty komuny byly prostě o velikosti maximálně třeba vesnice. Takže tam asi jeden učitel, dva učitelé možná mohly být. Takže to mohla být jako kmenová společnost, jako prazáklad, jako pravzor, jako anarchistický uspořádání. Něčo. Určitě. A dokonce ty kmenové společnosti ještě jako přežívají doteď. Divoký kmeny v podstatě, když jsou trochu nedotčený tou civilizací, tak by se dali označit za anarchistický, pokud tohleto zřízení mají. Nemají šamana, nemají žádného vůdce náčelníka, možná mají nějaký chytřejší lidi, který je dobrý poslouchat, aby úplně nevymřeli, když útočí jako na mrože, ale vlastně jako nikdo je tam oficiálně nevede. A já si myslím, že vlastně jako skoro jedno, jestli je někdo jako vede, protože si jako dokážu představit, že to je trochu jako princip toho tý jako volený autority, se kterou už podle mě jako anarchismus může být jako reálně v pohodě. Když je jako krize, tak prostě jako vytáhneš někoho z těch jako schopných k tomu, aby prostě jako hele, teď jsou jako tuleni extrémně agresivní, možná že je čas prostě, aby jako tady byl někdo, kdo říká, co jako máme efektivně dělat. A sami jsme všichni v pohodě s tím, že to tak jako je, nebo minimálně jako nikdo z nás není vyloženě proti, aby to tak bylo. Ano, dovedu si to tak představit. Yes. Prostě všichni věděli, že když párkrát už mrže zautočili, ten chlapík nás vedl a jako doteď jsme přežili. Asi tam bude nějaký procento odpadlíků, který si můžou na mrože nebo na tuleně vydat jako sami s klackem a umřou a tím se to tak jako pročistí. A všichni ostatní opět naznají, že za tím chlapíkem je dobrý stát. A je to opět jako dobrovolná záležitost. No a tak ale jako ve který moment se to jako přelomí do toho, že se z takovýhohle chlapíka stane prostě jako vládce. Víš, co myslím? Tohle je ten slippery slope, který velmi snadno vede jako k tomu, že takhle vzniká stát. Jakože co jiného to je? Jako největší bouchač, který byl jako nejschopnější, si jako najednou v naší vesnici urval moc. To je otázka, jestli si ji začne urvávat a jako vynucovat. Když prostě všem ostatním řekne jediný klacek, který budu mít v ruce já, protože jsem nejsilnější a jsem schopen to na vás vymoct, tak ano, právě si založil jako základy státu v podstatě. Ale tak to je, jestli si to dobře pamatuju, jeden z důvodů, proč ve Spojených státech v konstituci mají fakt, že můžou mít ty zbraně, ne? Jo, že mají právo na zbraně a v americké konstituci. Myslím, že to byl jeden z důvodů, aby ve chvíli, kdyby se jim nelíbilo, kdo je vede, tak mají tím se bránit. No. Určitě, klidně dokončím. Jo, že prostě a tenhle argument de facto používají do dneška. Rád bych viděl nějaký parta Texanů proti armádě Spojených států. Myslím, že by to asi nedopadlo moc dobře pro Texany. Kolik myslíš, že je Texasanů v americké armádě? Spousta. Ale ve chvíli, když patříš ty armádě, tak seš armádní, chápeš? Taky mají, ale každý stát má svou národní gardu. To je pravda. A z té armády samozřejmě jde velmi jednoduše dezertovat. A tak. Je to problém, protože v té armádě je vyzbrojej, vyškolej,
vycvičej a potom jim utečou a začnou bojovat proti ním. To je tak. Nejhorší nepřítel. Yes, to se může stát, jasně. Ano. Nicméně chtěl jsem rozvinout tu myšlenku. Ano, myslím, že přesně z tohohle důvodu tam ty zbraně mají. A mě baví to vždycky otočit a dívat se na opozitum. Aha. Protože když vezmu úplný opak od anarchismu, tak to je totalitární stát nebo totalitní stát pro mě. A první věc, co totalitní stát udělá, je, že pozbírá všem občanům zbraně. Hlavně nikdo nesmí nic jako nebezpečného vlastnit, protože by se mohli zbouřit a svrhnout do samozřejmě. To je pravda. Jo, takže vlastně jako míra... ozbrojení společnosti. Já jsem chtěl říct prozbraňování, ale ozbrojení je mnohem elegantnější samozřejmě. Míra ozbrojení společnosti mi vlastně jako odpovídá míře jako osobní svobody, kterou ta společnost jako má. V na druhou stranu třeba Japonsko v dnešní době. Sami jsme viděli, co se teď jako stalo asi před třema týdnama, kde to bylo? Ano. To je jako společnost, která bych řekl, že je velmi vyspělá, relativně svobodná. Jakože, víš, a co myslím? To je právě, že se neshodneme na definici svobodná, že jo? Těžko říct. A tak vyspělá... jakoby dovoluje lidem vykonávat nějaké svoje základní lidský, svoje základní práva. To jako umožňuje v rámci toho systému. Ta společnost nebo stát? Ta společnost. Jo, tak sakra. Já si myslím, že tam je jako rozdíl právě to, že třeba ta společnost si myslím, že je pořád... I ten stát do určité míry prostě nedovoluje těm lidem dělat spousta věcí, které by třeba chtěli. Podle mě, o Japonsko celkově zajímám, sleduju nějaké lidi, co tam žijou a mají o tom třeba nějaký podcast nebo YouTube kanály, tak tam spousta věcí do dneška, třeba homosexuální jako vztahy, manželství a tyhle věci jsou pořád vnímané jako něco, co by se jako dělat nemělo. A máš spousta jako hierarchii, tam máš jako hrozně specificky, jako hrozně silnou. Například i když máš jako spousta, myslím, že Japonské je skoro totalitní stát s jako s prvkama jako demokracie, že tam máš, jdeš na svatbu, musíš dávat určitý dary, máš tam prostě jako procedury, které musíš a když to neděláš, tak seš prostě vyvrhl svým způsobem. A je tradice to samý, co totalita? Protože je to tradiční společnost, je to prostě společnost, která vznikla jako na specifickém ostrově. A teď je otázka jako na provázanost mezi státem a společností. To je jako potom další záležitost, jakože pokud máš společnost diametrálně odlišnou, než jako je fungování státu, tak ten stát jako nikdy nepřežije. Ale na druhou stranu, pokud je společnost na podobné vlně, hodnotově jako podobná tomu, co jako reflektuje ten stát, tak si dokážu představit, že Japonci jsou s tím prostě jako v pohodě. Protože pro ně je to pohodlný jako paternalistický přístup, že jako se o ně někdo jako ze zhora stará, mají nahoře jako v čele stojí císař, který je jako milující otec jejich. A jestli jsou s tím jako v čilu, tak co my jako k tomu máme říct? Ale to je jako otázka, já si třeba myslím, že každý stát někde jako skončí. Neznám stát, který by tady byl třeba 1000 let nebo 2000 let. Katolická jako... církev. To je stát podle tebe? No, tak jako vymáhá si autoritu akorát už ne nad jako územím, ale nad populací vyloženě, ano. Je pravda, že občas i nad územím, oni vybírají daně, že občas ve formě desátku, občas ve formě daňových úlev například, že vlastní spoustu majetku. Obyvatelstvo mají kontrolovaný pod sebou, protože se identifikuje spousta lidí jako katolíci. Křesťanské je silně patriarchální, bych řekl. 100%? To je takový zvláštní stát, jo? Ale úplně stejně bychom mohli říct, že třeba jako Facebook je takový stát. Možná trošku virtuálnější, ale prostě jako kontroluje informace. Násilí určitě vykonává, protože když někomu zabanuje účet, tak ten člověk se prostě jako cítí velmi, velmi jako... odřízen od společnosti. Odřízen určitě, ale jakože na něm bylo vykonáno násilí. Poškozen. Jasně. Jo? Vlastně jsme to teďka viděli, opět se vracíme k Rusku, kdy prostě jako skončil Instagram a byly jako nekonečný jako pláče všech modelek, kterým to vlastně sebralo kompletní živobytí a oni potom jako, nevím, asi půjdou kopat brambory, nebo nevím, co umějí potom. Jako. V Rusku prej dochází brambory, slyšeli jste, že nestíhají vyrábět hranolky pro ten jejich nový McDonald's. To je jenom jako... Ale Putin říká, že úroda byla dobrá, takže není se čeho bát ruské modelky. Než odběhneme úplně od těch zemí. Prdele, chlap. Já se budu snažit tady to ignorovat. Mě by zajímalo, co si myslíte o Novém Zélandu. Obecně jako Austrálie, Nový Zéland. Myslím, že Nový Zéland je jako hodně specifický příklad, že to víceméně demokracie svým způsobem. Ale ta společnost, jako s těma zbraněma, ta debata, jak jsme měli, tu debatu, jak jsme měli, co se jako zbraní týže, tak v tom specificky, co jsem pochopil, tak se tam jako tím dál tím víc zpřísnují prostě pravidla těch jako zbraní a když snaží se ti je sebrat, nebo musel si, že jo, potom, co tam byly nějaké teroristické útoky, ty zbraně zabavit vyloženě, že to jako měli jako odevzdát své zbraně, pokud člověk to vlastnil a tak. Nový Zéland úplně zmapovaný nemám, ale pokud jde teda o restrikci zbraní, tak bych mátnul mnohem blíž a to je třeba Velká Británie, kde ty zbraně jsou vlastně zakázané jedny jako úplně nejvíc, co jako jsou a to je to poměrně, řekl bychom, určitě vyspělá společnost, asi poměrně i svobodná. Liberální?
Je to to slovíčko, ke kterému jsme se dobře, blížíme, když tady řešíme tyhle. Necháme si vládnout královnu, který je asi 80, takže se nejsem pejstý. Ale tak ona její vláda není úplně vláda, ona je takový jako razítková. Já jsem pochopil, že ona může vyhlásit válku komu chce, může, a kdy chce. Může, ale je na to výborný sketch, kdy se opije a volá náhodným jako prezidentům a králům a vyhlašuje jim války jako na party ve dvě ráno. Jako ale musí to schválit parlament, jo, stejně ve výsledku. To si nejsem jistý. Já myslím, že tohle možná bude. Má, jako rozhodně má ten Royal Prerogative, si myslím, že se to jmenuje, což je věc, kterou nepoužila od roku 1862, která ji jako umožňuje vetovat zákon. Že jako tohle jako furt tuhle supermoc má, akorát ji nepoužívá. A to možná jenom třeba je to jako otázka vývoje, protože si myslím, že klidně jako dospějeme do fáze, kdy jako to pořád bude jako viset někde ve vzduchu, ale už to nikdy jako nebude použito. Jako ono upřímně, když se podíváme na království, tak oni mají spíš tendenci se jako rozpadat, než se zakládat jako nový. A mám pocit, že ona moc dobře ví, že jakmile jako nejenom, že to začne zneužívat, ale že to začne používat dokonce, tak okamžitě ta její obliba jako klesne na minimum a někdo ji svrhne. Myslím, že mají krásný deal, že oni vlastně mají nemezně mnoho peněz. V uvozovkách ano, mají nějaký budget a něco, co, ale když se chtějí, tak myslím, že jako mají dost peněz. Chudí nebudou, můžou si žít jakýkoliv životy více mé dočlení, samozřejmě, který chtějí žít. A co oni nemají dělat. Prostě nechte ten parlament si dělat, co chce, když mu ji řeknete, když někoho zvolej, tak tam půjde, že řekneš jo, tak tenhle od tajto dne polip prsten a seš OK. Nebudu teda vetovat práva, nebudu vyhlasovat války, ale nechte mi teda tady ty moje tryskáče a můj Netflix subscription. Ale ono je to takový jako docela mutual, což se mi na tom jako právě líbí, protože oni jsou jako, tak my si povedeme tu zemi, a ty nám to budeš jako schvalovat a my ti za to necháme ty prachy. Ale zároveň kvůli tomu budeme třeba chtít, aby si jako náhodně nelítala přesně jako do jako sousedních států bez toho, aniž bychom o tom věděli. Tak je to win-win přesně. Situace pro obě je to strany. Jako, já nevím, jestli by třeba win-win větší situace nebyla pro královnu, kdyby si mohla jako neomezeně vládnout jako krutá a nemilosrdná válečnice, ale tak jako kdo dneska ví, že jo. Ale může být. Tam je to podle mě jak hodně nevíme, jako danový tradicí, tradiční choutky tam mají. Můj další oblíbený příklad je v tomhletom Nizozemí, kde vládnou takový ty oranžový králové. Aha. Willem Orangeský a podobně. Jo, to je ta generace Nassau Orange. Orange? Moje francouzština se zlepšuje samozřejmě. A tam je to zajímavé v tom, že oni opravdu jako vlastní spoustu toho majetku a jednou se Nizozemci tak jako rozhlídli okolo sebe a zjistili, že jsou jedni z mála království, který tam ještě přežívají a řeknou, no ale my bychom taky rádi nějakou jako republiku. Nám se vlastně nelíbí, že tam tady se narodíš a seš králem a pak nám možná budeš vládnout, možná taky ne. A pan král Orange udělal krásnou věc a on říkal, jo, není problém, klidně tady vám odevzdám celý stát, přepíšem ústavu, to není problém, všeho se zdám, ale všechny majetky si beru sebou. A oni když si sedli a spočítali to a bylo ty velký majetky, že to bylo asi po dvou letech, tak zjistili, že z toho státu by jim nezbylo vlastně jako vůbec nic. A že by jako okamžitě šel do bankrotu, protože by si všechno musel jako napučovat, nakoupit a oni moc jako neměli z čeho. Prostě. Takže ekonomicky to jako dávalo smysl, že ne, to je v pohodě, klidně si tam seď, dál nedělej nic. My budeme jako používat tvoji prostě tiskárnu a nebudeme dělat vlny. Budeme bydlet v tvých domech, prostě používat tvoje peníze a jako mít tvoje zlato, budeme s ním disponovat a ty si seď tady v tom trůně a nic nedělej. A všichni byli hrozně happy a to už není tradice, ale oni si opravdu vyzkoušeli, že to je jako ekonomický clash. Oni prostě potřebují toho boháče. Aha. Který byl ochoten teda jako zmizet, ale oni zjistili, že prostě jako nechtějí. Oni chtějí prostě jako bydlet na tom jeho bohatství v podstatě a používat ho. Takže je to vlastně jako Dragon Horde. Víš, jako že to je prostě představu si to jako byl v Hobbitovi Dragšmak, že všichni Nizozemci žijou na obrovské hordě zlata, která jim nepatří a mezi nimi někde žije ten jako hlavní drak, který jako jim říká milosrdně, hele, jednu ovci ročně a žijte si na mojí hromadě zlata. Hele, klidně ho půjčujte, berte si na něj úroky, ale až nadejde čas, tak si ho vždycky můžu vzít zpátky. Já půjdu pryč, se chcete, ale vezmu si ty to zlato tak, sebou. Tak, hele. Jakoby, tady bude Holandsko, to budou jako čtyři ostrovy jako nenáhodně spojený, když si všechno odvezu sebou. Je to tak. A nicméně zpátky k těm zbraní, které se můžu jako tak vrátit. Jsme nakousli tu Británii, kde je to velmi restriktivní. Aha. A tam teda, jestli vás můžu dovzdělat, pochopitelně se dělá. Tam v podstatě je nemožný získat zbraň do osobního vlastnictví.
Mm-hmm. Jeden z mála způsobů, jak to udělat, je, že je člověk zaregistrovaný myslivec a tam jako nemá myslivectví takovou tradici jako u nás. Člověk musí být šlechtic, mít Land Rover, smečku nějakých dobermanů. Svoje vlastní pozemky ideálně. Nice. Ano, samozřejmě. A pochopitelně to může používat jenom na ten hon a pak to je to zavřený jako někde ve velký pancéřovaný skříní. Yes. Jo? Mají to tam tak daleko, že a to už je možná jako common knowledge, kdy běžní pešáci, konstáblové policajti, tam na ulicích jako nemají služební pistole. Nemají žádný střelný zbraně. To je, myslím, znám, maximálně víš, jak byl ten, promiň, můžu tady dodat, to bylo, jak byl ten útok na tom mostě, vzpomínáš si, jak v Londýně útočil na tom mostě, ty nebyly ozbrojeni, ty policajti, ty měli jenom obušky, a on měl proti ním prostě jako nože a oni jako s ním dokázali nic dělat, dokud tam nepřijala jako těžkou oděnci. Ne, naopak, oni ho myslím na tom mostě jako zničili hazicím přístrojem a narvalým klem nebo něčím takovým prostě. No, tak zoufalá ta situace tam je. No a jakože, ale jakože ozbrojený síly, které tam jako jsou, jakože kromě Royal Guard, kterou jako všichni známe a ty mají zbraně, které jsou úplně funkční, tak máš prostě jako u policie jsou to prostě fakt jenom jako těžkouděnci, kdo jsou jako plně ozbrojený a jsou schopni jako něco dělat. A ty taky nevídáš jako v ulici. A to je hraje ta tradice jako krásnou roli, protože Britové prostě jsou jako tradičně národ, na který nepotřebuješ používat moc zbraně, protože mají jako tu zbraň ve své hlavě víceméně. Jakože... V podstatě. Jakože já už to potom považuji za takový jako pískoviště. Jo? Uděláme další nějaký mentální skok a vezmeme třeba, dalo by se říct, střílení ve školách v Americe. To jsme ještě neprobírali. Zkusme to, nevím, jestli. Ale vždycky se to probírá, protože každý tři dny je to prostě jako znova. Jo. Já chci jenom naznačit to, že když vlastně v těch školách jsou nainstalované rámy, aby tam nikdo tu zbraň jako nemohl pronést a jsou tam jako všude kontroly a vlastně je velmi zabezpečeno, že tam nikdo tu zbraň jako nemá, tak bohužel, když přijde nějaký zločinec, sežene ji nelegálně, tak je si poměrně jistý, že dokud nepřijedou těžkoděnci, tak vlastně tam má jako volné pole působnosti. A je to velký problém. Jo, a nejsou to jenom školy, teda to jsem hodně ukročil, ale může to být vlastně jakýkoliv restriktivní místo, kde se všem vyzbírají zbraně a řeknou, tady teď nebudou. Oni ty bad guyové na to moc jako nedbají. Stačí jeden člověk, aby jí měl. A... Jenže tady by jako pro gun obhájci by použil takový ten argument, jako stačil by tam jeden týpek jako se střelnou zbraní, který by to jako dokázal. Aby každý učitel měl vlastně. No, jako ale zase zbraň. Taky dokážeš si představit, jak by ta jako situace vypadala. Prostě ten netrénovaný učitel má u sebe prostě jako pistoli na to, aby jako ochránil svoji třídu. Těch učitelů je tam asi 40 nebo 60. No, takže tam 40 až 60 netrénovaných lidí se zbraněma. No, já bych nešel dobrovolně proti 60 lidem se zbraněma, jakkoliv netrénovaný jsou. Já si myslím, že jako taky nepředpokládám, že ten učitel má u sebe útočnou pušku. Jakože ta celá ta situace je jako komplexnější, než my tady pravděpodobně dokážeme probrat tuhle chvíli. A myslím si, že ani jedno z těch jako řešení není úplně ideální. Jako ozbrojovat učitele, podle mě učitel by neměl mít žádnou potřebu mít u sebe zbraň ideálně, v ideálním jako případě. Je to tak. A nenabízel jsem, nicméně, když se podíváme třeba na letiště, což bychom taky nějakým způsobem mohli označit taky jako... Hot trend teďkonc ty letiště, která respektive nefungují a tak. Ano. Takže jako security teatr okolo, to je další jako extra téma. Nicméně tam samozřejmě jsou už nějaké jako ochranky, které ty jako zbraně mají. Že? Takže na letištích se v Americe moc nestřílí, nebo šílenci se zbraně tam nevyskytují, protože ví, že první ochranka je prostě odbouchnout dveří. Bohužel. Neříkám, že by to takhle mělo fungovat v těch školách, jasně, to určitě ne, ale je to jako na zamyšlení. Jasně. Jak jsme se dostali k těmhletěm tématům? Svoboda jednotlivce. Svobodu přes sebe. A zbraně celkově a tak. Ne, je to, co se v té Americe týče, tak je to strašně, je to hrozně smutný, ale upřímně řešení asi není úplně sebrat nebo dát všem zbraně, ale těžko říct, kde je řešení. No. Jako... Myslím si, že já jsem zastánce mental health. Myslím si, že jako umět pracovat se svojí společností na té jako psychologické stránce věci by podle mě mohlo pomoct spoustou tohodle z těch jako problémů. A to je jedna z těch mála věcí, kterou nikdo neřeší. Buď je to jako seberte zbraně, dejte zbraně, ale dejte peníze na léčbu a na jako udržování společnosti mentálně zdraví. Ne, my musíme navýšit o 10% rozpočet pro armádní rozpočet, protože prostě tak. Potřebujeme tam narvat dalších, nevím, třeba 10 miliard dolarů. Ano, svou centralizaci moci. Jo. Mě vlastně napadl takový hezký příměr, že na těch zbraních by se dalo ukázat, jak moc jako ten strom anarchie je košatý. Povídej. Protože když vezmu dva takové jako extrémní jako póly, které se jako dobře ukazují a jsou hodně, hodně odlišní od jako toho centrálního stromu a naproti sobě prostě se vysloveně nesnášejí, kdyby to byly dva lidi, jak se prostě postřílejí, pobudají samozřejmě. Jako ty a Jaro.
My jsme měli docela kultivovanou debatu, já nevím, jestli jsi u ní byl. Jaro je sice socialista, to je pravda, ale ono to k tomu anarchismu jako... My jsme věděli, že se budeme jako to, tak jsme oba dva byli takový jako napjatý a jsme si dobře pokecali, upřímně. Jakože, a to je přesně ten princip, jako říkáš s těma střelnými zbraněmi. Oba dva víte, že může dojít ke konfliktu a proto ani jeden nechcete eskalovat. A já si myslím, že je to tak jako zajímavý postoj, že jo. Yes, mnohem lepší, než když jako, jeden tu zbraň má a druhý nemá. Jo, jako, to je takový smutný. Nervozita, nejlepší. A hlavně myslím, že jste oba šli do té situace připravení a smíření s tím, že jdete řešit něco, co nebude příjemné. Myslím, že kdybyste sedili random u piva a najednou ty vytáhneš nějakou myšlenku nebo on, tak najednou by to vypadalo jinak. Yes. Určitě. Jara si pozvěte, to je taky zábavný člověk. Jako takže dílo socialismu. Dílo socialismu by se určitě hodilo. Děláme prostě každý měsíc jeden díl o politickém spektru prostě. Filozofie, podcasty o Marvelu a o politických směrech. Myslím, tenhle právě podcast, mysleli politický podcast. Tenhle podcast nabízí všechno. Marvel, anarchie, komunismus. Výborně. Zpět ke zbraním a zpět jako k různým odrůdám jako anarchie. Aha. Mě na tom vlastně fascinuje, že se vezme svoboda jednotlivce a začne se implementovat. A jeden ten směr říká, a vlastně potom jde jako směrem k Británii a podobně, když všem všechno sebereme a rozdělíme to jako spravedlivě a všechno bude všech, tak vlastně nepotřebujeme žádný vládce, který by nějakým způsobem řešili přerozdělování, vládnutí, protože všichni budou mít dost, no, a je to v pořádku. No, jasně. Jo? Sorry, ty máš prostě s těma mikrákama takový problém poslední. I'm sorry. No ale to přesně jako reflektuje to, jak vznikaly jako první mocenský centra, chrámová ekonomika, prostě někdo, kde se centralizovaly všechny suroviny a ty se potom přerozdělili. To je Mezopotámie, úplně první státy na světě. V podstatě. To je to, co můžeme tady navázat. Má to jeden drobný detail, tohle to se většinou dělá jako v diktaturách a ve vysoce centralizovaných věcech, což je přesně opak toho, co anarchie jako zkouší. Jo? Ale existuje něco jako anarchosocialismus a anarchokomunismus, což jsou ty extrémní směry, které třeba já osobně příliš jako nevyznávám. Yes. A ty prostě říkají, že tam jako vládce nemáme, přerozdělování není, protože všichni dobrovolně odevzdávají potřebnějším okamžitě a bez diskuze. Mám dotaz na veřejný statky. Z ekonomického hlediska, tady máme ekonoma, ty víš, co je veřejný statek, taky víš, co je veřejný statek. Jak anarchie zachází s veřejným statkem? Když se podržím toho anarchosocialismu, tak vlastně existují jenom veřejný spolky. No, jakože oni se snaží potřít jako vlastnictví osobního. To je, krásně mi nahráváš, to je to druhá věta, kam jsem se snažil dostat. Protože tam na to, aby se nic nemuselo přerozdělovat, tak vlastně vzali úplně opačný směr. Okay. A oni řekli, že kapitalismus, respektive volný trh, je ta neviditelná síla, která zajistí tu distribuci, takže to nemusí nikdo jako dobrovolně úplně jako přerozdělovat nebo odevzdávat. Okay. Co jsem řekl? Síla. Já jsem chtěl jenom doplnit, neviditelná ruka trhu je ekonomický termín. Takže máme ekonoma a ekonom nejsem, takže v těch termitech se bohužel ztrácím. Nicméně v ANCAPu se vezme kapitalismus jako ta správná síla. Tam v podstatě opět úplně naproti tomu neexistují veřejné statky, existuje jenom osobní vlastnictví. A to zajistí, že nemusíme nikomu vládnout a každý má asi ne tolik, kolik by chtěl, ale tolik, kolik si zaslouží, dejme tomu. A opět teda ta svoboda jednotlivce je jako na maximální výši. No ale veřejné statky jako třeba právě voda, znečišťování vzduchu, všechny tyhle věci jsou jako neregulované. No to, tam jde nebo o to, že jestli chceš vodu, tak si ji musíš sehnat. No ale ty si ji nemůžeš sehnat, když někdo řekne, že vlastní jezero. No tak to máš smůlu, že jo, v tady tom případě. Když ho vlastní? Tak když ho vlastní, tak je jeho. Tak to je jeho. To je tvůj problém, ale... že bydlíš někde, kde není voda. Rozumíš mi? Ale tak jako když bydlím vedle vody, ale akorát on byl o jeden den rychlejší k tomu, aby si řekl, že ta voda je jeho a já potom se povlečuji 200 km někam do prdele, tak umřu. Tak ho máš zabít a převzít jeho majetek a už je tvoje. Pokud se bavíme o ANCAPu, a jakože tohleto téma mě baví velmi a doufám, že se v něm ještě pořádně jako pošťouráme, tak tam ještě existuje jeden princip, který má zkratku NAP, a to je Non-Aggression Principle. Okay. A tam v podstatě ty lidi, kteří vyznávají, dejme tomu ten směr anarchismu, tak tvrdí, že to násilí je obecně špatně a snaží se ho jako vyvarovat a vlastně ho snaží jako potlačit. Jo, takže jako zabít někoho jenom proto, že má jezero,
Ano, bylo by to nějakým způsobem řešení, ale bojím se, že všichni ostatní sousedi by řekli, a to je ten týpek, co zabíjí lidi kvůli tomu, aby se k něčemu dostal. A myslím, že jako bude velmi rychle spacifikován a už se nedostane moc daleko. Tohle je jako velmi blízký klasickému fungování volného trhu. Tam taky jako prostě, jakože v liberální společnosti a kapitalistické společnosti nepoužíváš násilí jako legitimní prostředek k dosazování svých cílů. Ano. To je jako obecně funkční princip. Ano. A tak tenhle způsob fungování víceméně do určité míry existovalo v minulosti. Když existoval barterový obchod, tak vlastně a každý vlastně žil, měl vlastně jako svoji produkci, svůj půdu, kde prostě žil. Já pěstuju brambory, ale nemám přístup k vodě, tak já mu vydám prostě tady pytel brambor a budu si od něho brát dva láhve vody, třeba dvě láhve vody. A jako ten Ano, to vlastně si popsal jako volný trh v tomhleto a je to jako anarchokapitalismus, akorát jako tohleto velmi vyznává, velmi ctí a je tam prostě ten jediný rozdíl, že není centrální autorita, která by tohleto vymáhala. Mm-hmm. Ale tam že potom přichází problém, že třeba Jáchym už má dost brambor, mm-hmm. už nechce mi dávat vodu, protože já mu nemám co nabídnout okay. A mi řekne, hele, já ti vodu nedám. Ale já tu vodu potřebuju a nemám prostě jenom vodu, tak to mám dělat z takovéhle situace. Přestan pěstovat brambory a začni pěstovat banány. No, ale na tom mezidobí? No ale jako potřebuju i vodu na to, abych začal pěstovat banány. Ale nemám vodu. Zeptej se ho, jestli ti půjčí vodu na banány. A jestli ti půjčí vodu, zajímavá myšlenka. Vlastně. A ta jako ekonomická transformace je v tomhle problém. Jakože to období těch ekonomických transformací, to je víceméně, co popisuje on. Změna produkce, přechody produkce. To se ve volném trhu děje jako dnes a denně a je to tak správně, protože s tím v podstatě vyvažuje ta poptávka. No ale někdo tě jako chrání k tomu, aby ses jako nenechal vojebat nebo si úplně nepadl na to, jsou dotace a takovýhle věci. Kdo tě chrání? No třeba stát dává dotace ano. Na tyhle věci. Ano. Tak to je víceméně jako mimochodem. To byl Co to vlastně bylo jako za argument? To nevyvrací princip fungování dotace. Myslím si, že ano, protože nástroje jako dotace jako nástroj si myslím, že jsou velmi nefunkční, protože jsou velmi zneužitelný a k těm správným lidem se téměř nikdy nedostanou. Jo, ale tak jako v hypotetické rovině dotace by měla fungovat přesně k tomu, aby si pomohl někomu překlenout tohle ten. No jasně, ale tak jako my řešíme podstatu prostě té věci, jaké je dotace, že má cíl. Tady to je druhá věc, že v reálu jako úplně nefunguje. Stejně jako ANCAP, prostě on paper je to, dejme tomu v určitých podmínkách smysl dává, ale realistically, v tady ty situaci, kdybych já potřeboval vodu, já nemám co nabídnout, si mi řekni, mám pěstovat banány, dobře, půjčím si vodu. Pak najdu pěstu banány a najdu si nějaký jiný zdroj a nevrátím ti tu vodu, co pak uděláš. Chápeš, ty, ostatní já tě vidí, že nedodržíš dohody. To je to samé jako s tím zabíjením, ale v trošku jako ve velmi měkčí formě. No jasně, ale ve výsledku tam jde o to, že tě okradu, mm-hmm. vlastně nemám svým způsobem, ano, můžu mít nějaký praktický následek, když lidi řeknou, hele, to je ten zloděj, který si půjčí vodu, pak nevrátí vodu, ano, nebo nevrátí ano. banány. Ano. A to je ale přesně ono. Jako když s tebou vlastně potom všichni přestanou obchodovat, tak stejně jako zahyneš, by se dalo říct, protože si nevyobchoduješ svoje základní jako potřeby, by se dalo říct. Ale nespomaluje to pokrok a celkové vývoj společnosti, protože jeden z důvodů, proč vlastně tady ty peníze, tyhle nebo fungování kreditu a těchto věcí prostě co umožnilo je právě ten pokrok, že nemusíš neustále pěstovat prostě banány k tomu nebo nějakou jako věc k tomu, abys mohl fungovat nějakým způsobem a můžeš si věnovat jiným věcem a tady to vlastně řeší jiný lidi a ty pomalu vytváříš a prostě posouváš tu společnost nebo seš prostě produktivnější tím, že prostě děláš něco jiného a tady ty věci už jako musíš přežívat. Nemusíš, jasně, než musíš pořád jako přežívat. Jo, takže chápu dotaz, jestli jako anarchismus nebo kryptoanarchismus jako, no, pardon, ANCAP, nepodrejvá specialismus, v podstatě nebo specialisty? Specialisty plus, jestli to jako nespomaluje ten vývoj obecně té společnosti. Jasně. Já si myslím, že naopak to podporuje. Uh-huh. Protože tím, že jsme odstranili ten centrální jako prvek, který to jako všechno řídí, aha, tak vlastně se do něj nemusí sypat žádný peníze, který tam mizej trochu jako v černý díře, podle mého názoru, a naopak ty peníze se můžou dávat těm lidem, který actually něco dělají. A kdo jim je dává? Ty si řekl, můžou dávat. Kdo jim dává ty peníze? Na základě obchodu všichni, co si to budou chtít koupit. Dobře. Okay. Teď řešíme jako v tady ty jako situaci nebo hypoteticky jako modelu v ANCAPu, tak mně přijde, že jde jenom o to přežívání.
co takový instituce, jako třeba jako škola, vzdělání a tady to. Protože to k tomu, aby člověk, aby třeba jako postavil, nevím, auto, tak potřebuje trošku jako si po, jako nějaký jako specializaci, ale nějaký vývoj, je nějaký jako, jako nahromadění, nějaký jako vzdělávání lidí, kteří se věnují tomu, že prostě vymýšlejí nové jako myšlenky a přemýšlejí o věcech. Mm-hmm. Kdo jo, třeba bude platit týpka, který 15 let tráví jako na vyzkoumávání nového motoru? Chápu. A zkusím položit otázku zpátky. Ano. Jeden z prvních továrníků aut byl pan Henry Ford. Okay. A byl spíš produktem státu, anebo spíš produktem toho volného trhu? No dobře, ale aby Henry Ford mohl dělat, co dělal, tak musel někdo přijít jako s konceptem párního jako stroje, a který potom vedl k tomu, že přišel, že někdo vymyslel jako koncept toho motoru. Ano. Jenže to byli lidi, kteří museli jako rozumět těch mechanismů, museli rozumět ty fyzice, museli rozumět těm věcem. Ano. Jenže v tady tom modelu to ANCAPu já si nedokážu přece, kdy mám čas prostě si věnovat věcem bez toho, abych od toho nutně očekával prostě nějaký jako nevím, jak bych se vůbec dokázal žít. Já bych na tebe navázal, jestli můžu. Protože já si dokážu představit, že jsme čtyřčlenná rodina třeba, jo? Okay. V ANCAP společnosti. A já si nemůžu dovolit svoje dvě děti nechat studovat někde u nějakého cizího týpka místo toho, aby pro mě pracovali, když celá moje jako záležitost stojí na tom, že jsem třeba jenom fucking farmář. Mm-hmm. Takže zaprvé, jak si stojí ANCAP a dětská práce, by mě zajímalo. To je jenom tak jako hozeno do pléna. A právě proto, jakoby potom, jak můžeš přesně to školství a jako to budování té další generace jako na základě toho, že ty vlastně jako nemáš žádný extra resources, anebo většina jako aktérů není v pozici, kdy může být jako mít jako extra resources. Jakože rozhodně si, víš, jakože nedokáže třeba ta čtyřčlenná rodina jako naprodukovat tolik resources, pokud tam není jako nějaká extrémně vyspělá technologie všude kolem, aby si mohla dovolit přesně třeba jedno dítě poslat pryč na studia a tak. A no, ještě jsem hlavně nemá kam posílat ty děti. A to jako má, protože třeba bude ten jako starý týpek stojící ve věži, který si vydělává tím, že předává zkušenosti. To může jako existovat. Okay. To si jako dokážu představit, že tam je. Ale vlastně jako by si nedokážu představit, že někdo k tomu jako si, že ta společnost je extrémně elitářská, ta ANCAPová. Jako je svobodná, ale extrémně elitářská. Tak spousta otázek, přemýšlím, jako do který se zavrtat, tak abychom jako zase nebyli příliš jako v detailech a vzali to nějak jako z ruga. Mm. Dětskou práci, dětskou práci. Budeme se bavit, bring it on. Potom se budeme bavit o dětské práci schválně. Pojďme začít třeba tím pokrokem nebo vývojem, technologickým jako pokrokem. Určitě. To, že odstraníme jako, dám příklad České republiky, prezidenta, vládu, obě dvě komory parlamentu a všechny ministerstva, tak to neznamená, že tady jako nějakým zázrakem jako zanikne veškerá technologie a všichni se vydáme s krumpáčem a motykama jako na pole pěstovat brambory. No dobře, ale ty tady počítáš s myšlenkou, že tyhle školství a tyhle věci jako už existují. Problém je v tom, já se na to dívám z hlediska, jako ty se na to díváš, že kdybych v dnešní společnosti dal tyhle věci pryč, tak by to mohlo pořád fungovat, do určité míry. Ano. Ale já se na to snažím dívat z pohledu, že kdybych byla společnost, která je založena na těchto principech, jak bych vůbec došel k tady ty fázi, formuje, kdy mám, ty transformuješ. No jasně. Kdy prostě máme v dispozici tyhle věci, protože jsem původem z Pákistánu a tam prostě lidi, kteří žijou třeba ve vesnicích nebo na pokraji té společnosti, zedníci, kteří celý den vytváří prostě cihlu, jen aby prostě na večer dostal peníze, který pak vezme domů a nakoupí si za to jídlo a tím vlastně živí svou rodinu a má dítě, který potom mu pomáhá přes den. A nemá úplně čas na, nějak, jako, na to, aby řešil nějaký jako pokrokový jako otázky. On jenom přežívá. Jo. Vlastně zkusím dvě věci. Když vezmu tvého pakistánského zedníka, tak on vlastně jako sotva přežívá i teďka jako s centralizovanou mocí. No jasně. Takže vlastně tam jako on si moc pohoršit už jako nemůže, jsem pochopil. No dobře, když vezmu tu druhou poznámku, tak ty vlastně se vlastně opíráš o školství, co by se stalo, kdyby všechny školy zmizely. A já říkám, ale soukromé školství tady existuje. A i přesto, že vlastně jako není příliš podporováno, tak vlastně jako na soukromé školy jsou jako posílány ty děti
dobrovolně a snaží se to jako od školek až vlastně po univerzity udělat soukromně. Takže to, školství určitě soukromí může být existovat bez státu. To, já vůbec nedobatuju, že v dnešní době, kdyby se Praha transformovala, dejme tomu, nebo Česko přetransformovalo na model ANCAPu, že by to nemohlo fungovat. To není vůbec jako věc, kterou teď jako řeším nebo chci řešit. Mě spíš zajímá, že ve situaci, kdy existuje prostě společnost, která je třeba na evolution level 1 nebo 0, kde prostě máme farmy, které lidi jako pěstují svoje věci. Aha. Takže nějaký středověk, dejme tomu. Nějaký středověk, dejme tomu. Dobře. Jak se středověku dostaneme prostě k dnešní době, kde máme auta, internet a tyhle věci, bez toho, aby byli jako specialisté, kteří mají čas. A vlastně žijou z přebytku ty specialisté. Žijou z přebytku nějaká armáda, která dejme tomu ty lidi brání a říkají, hele, ty si můžeš soustředit na školu, protože kdyby zautočila nějaká země, tak prostě tě jako ubráníme. Ano, v dnešní době to taky jako dejme tomu nefunguje a jsou vždycky výjimky, ale mě spíš zajímá, jak se vůbec dostane ta společnost k tady ty fázi. A můžeš říct, hele, to by třeba nefungovalo, ale teď by to bylo lepší, kdyby to jako šlo na jinou a jsem OK s tou odpovědí. Mě spíš jenom zajímá, jestli by jako s tím se jako počítá, nebo jestli máš odpověď na takto. Jasně. Já si myslím, že by to fungovalo teda. Dám příklad, když vezmu historie, tak třeba Rudolf II, myslím, byl ta osvícenská jako panovnická postava tady. Byl Rudolf II? Nebo to nějaká jiná byl číslovka? Byl 100% Rudolf II. Výborně. No, jeden z nich určitě. Jeden z Rudolfů, který tady vládnul. Jo, takže jdeš k mecenášům. Prostě tvoje myšlenka je jako mecenáš. Odpověď na tuto otázku. Moje myšlenka je tak bohatý člověk, že vlastně jako samozřejmě může okolo sebe nějakým způsobem generovat, podporovat tyhle ty specialisty, protože ho to třeba baví, nebo protože v tom vidí nějakou věc. Ale on byl nějaký jako panovník, vládce. A tohle mohl udělat Henry Ford úplně stejně. Proč myslíš, že Baťa stavil svoje jako domečky v Zlíně za stejným jako účelem, aby zefektivnil život svým dělníkům a ty si díky tomu mohli specializovat a dovolit si chodit do těch škol a tak. On si ty školy postavil. On jako zařídil celý jako systém kolem svojí jako vlastní ekonomické továrny. Takže kdyby Lung na Praze 7 prostě chtěl jako vybudovat svoje vlastní jako pseudostát. Já nevím, jak to jinak jako nazývat. My vlastně nemáme žádný jiný slovo. Instituce. Ale ve chvíli tady ty situaci se představuju, že on je takový jako malým pánem a když ho neposloucháš a nesouhlasíš s ním, tak ti vyhodí a najednou zase nemáš přístup k těmto věcem. A to on může udělat a to je jako jeho nárok a ty s ním máš jako uzavřenou nějakou smlouvu. Proč jsem na tvojí straně, kurva? Protože to dává smysl. Ono, tohle dává smysl, tenhle myšlenkový postup, protože on sebou uzavírá smlouvu, že on ti něco dává výměnou za to, že ty se třeba budeš jeho zaměstnanec potom. A on tě vzdělá, on si tě vychová, on ti postaví dům a ty pro ně makáš za to. Ano. A on ti umožní žít v tom blahobytu za jeho investici. No ale já tam nevidím, no dobře, ale v té situaci v tom Batalandu, tak já nemám prostě jinou možnost, než pracovat pro něho, jestli chci vůbec žít. To není pravda, ty si můžeš založit vlastní podnikání, najmout vlastní zaměstnance a rozjet vlastní biznis. No ale ve chvíli, když tam máš takového člověka, který jako má ten monopol nad, jako nad trojema, tak já prostě OK, chci rozjet vlastní společnost, ale on mi řekne, hele, ty jsi měl tady možnost, ale s tobou nechci obchodovat. Já jsem v píči. Nemůžu začít od znova, že jo? To je ten... Napadá mě hezký příměr. Myslím, že to není vzpomínka na zemi, ale je to z problému tří těles, slavná sci-fi od pana Číňana. Myslím, že ve třetím díle tam v podstatě funguje něco, že se buď stroje, anebo mimozemštění vytlačejí někam do nějaký nehostinný pouště v podstatě a říct, dobře, tady máte území a dějte si to chcete, protože my s váma nechceme dělat vůbec nic. Aha. A oni i vlastně jakoby s těma nula zdrojema na úplně omezeným jako spalujícím slunci vlastně byli schopni jako ekonomicky předběhnout kompletně celé lidstvo, koupit si ho a úplně převálcovat. No dobře. OK, fair enough. Ale tam je největší zdroje, což je jako ty vědomosti, tu historii, ty znalosti, co mají ty počítače. Ale v tom světě ANCAPu mi prostě tyhle věci jako chybějí, když si mě rozumíš. Jsou, jako ty lidi jsou nositelé těch zkušeností úplně stejně. Vezmu zase znova ty státy. Jako nejúspěšnější státy nejsou ty, co mají nejvíc zdrojů. Naopak, nejúspěšnější státy byly, který ty zdroje neměli a museli si nějakým způsobem poradit. Japonsko je velmoc a tam nebylo nic, tam bylo prostě pár ostrovů a moře. Británie taky nemá moc jako svých zdrojů, prostě shodou okolností opět jako ostrovní země. Jo, a když si vezmeme prostě Saudskou Arábii, tak prostě dodávna opravdu tam bylo jenom písek a nic a jenom prodávali ropu a moc nebohatli. Jako. A měli zdrojů neomezeně. Počkej, tam se něco změnilo?
No už tam jsou tam... Už tam mají kina, žensky tam můžou jezdit autem. A... Je to tak, okay, mrakodrapy okay. Jsem myslel. Mrakodrapy ano, taky. Ano. Jakože za poslední 40 let se do Saudská Arábie se velmi proměnila. Nebo Dubaj, myslím, že taky, když se podíváš před 50 lety, tak třeba. Myslím, že taky vypadalo. Před 50 lety snad Dubaj bylo město jako to stan v poušti, ne? To byla poušť, jedna silnice a teď kolem těch té silnice už je třeba 50 mrakodrapů. Ano, a před a po ty fotky jsou hrozně vtipné a nikdo to nevěří. Jo, Sheikh Zayed Road je fakt skvělý. Je to tak. Takže já si myslím, že to jako o zdrojích úplně není, ale je to o tom se jako umět poradit v podstatě. No dobře, dobře. Já přemýšlíš, takhle. Kde se bere zdroj těch inovací? Přesně tak. Já si nedokážu představit scénario a zatím prostě to nepotvrdil, že prostě člověk, který žije v tady tom jako uncap světě, aha, bez toho, aby měl uvzoka klid tyhle věci jako dělat, nebo přemýšlet nad těmi věcma, tak prostě... Zkusím opět, okay. Z jiného směru. Jo. Dobře. Nemusím být podnikatel, můžu být zaměstnanec, můžu prostě umět něco, v čem jsem docela dobrý. Okay. Můžu třeba umět, nevím, můžu umět programovat. Programátor je taková nenáročná činnost. Vydělává hodně peněz a trávíš tím prostě 8 hodin denně v klimatizované kanceláři. Mm. Jo, a ty vlastně máš potom, vyděláváš hodně peněz, to znamená, že uživíš teda 4členou rodinu a ještě ti možná něco zbyde. A zbyde ti na nějaký malý kamrlíček, kde sedíš a můžeš prostě zkoumat prostě zákony fyziky, protože tě to prostě baví. A to no, není ale, problém. Ale to jsme prostě takhle. Myslím, že tady ty safety modely předpokládají, že prostě máš ty základní potřeby nějaký způsobem vyřešený, ale ty no. Si musíš dostat nejdřív do nějaký fáze, abys ty základní potřeby měl nějakým způsobem jako zařízený a ve chvíli, mm-hmm. když je nemáš, tak musíš jít za někým, kdo tě může nabídnout, protože ty je nemáš, ta voda například. Mm-hmm. Já jsem zrovna prostě spadnul na místě, kde není voda, ale je tam jeden strom a takže mám, dejme tomu, kde spát, ale nemám co pít a musím jít za někým, kdo prostě tu vodu má a najednou prostě jsem pod jeho vládou s tím způsobem. Když mi tu vodu nedá, tak já umřu. Můžeš jít někam jinam, můžeš jít za někým jiným. Jako ty máš svobodu volby, se v podstatě rozhodnout. No ale svobodu jako... umřít, ale vlastně ale tam svobodu obchodovat s kým chceš. Ale v této situaci mi přijde, že spousta lidí prostě pochcípalo, protože prostě nemají přístup k těm věcem, nebo nemají spoustu co nabídnout těm lidem, kteří ty věci mají. A ano, dobře. Já neříkám, že by to nemohlo fungovat. Mně jenom jde o to, že taková společnost za mě by, pokud by došla k nějaký jako mu pokroku, pokud by tam došlo nějakému pokroku, tak by to trvalo hrozně dlouho za prvý, ale bylo by to hodně zpomalený, mi dej o to, že prostě a těžko říct, kdyby došlo do té fáze, kdy jsme teďkon jsme, kdy jsme než, jako technologicky minimálně ten pokrok tam, kde žijeme my dneska v dnešní době. Jo, já si myslím, že ten setting, který si nastavil na začátku, tak by to nezachránil jako žádný zřízení, ať už státní nebo nestátní. Když je prostě málo zdrojů, tak prostě nějaký lidi pochcípají. To je prostě fakt. Ale distribuce těch zdrojů, to je ten problém. Ano, a já si myslím, že na distribuci těch zdrojů je potřeba vynaložit nějaké zdroje. Musíš postavit lokomotivu, abys to převezl z A do B, nebo minimálně prostě na vozíčku někam prostě odtahol jako pytel jablek. Nebo možná i lidskou silou hodíš si prostě pytel na záda a jdeš. To je vynaložený nějaký zdroje. A vlastně moje touha je tyhle ty zdroje minimalizovat. OK. A efektivně myšleno? Ano. Jako, využívat co nejefektivněji. Využívat co nejefektivněji, to znamená minimalizovat náklady na to, jo, aby se to stalo. To je to samý, si myslím teda. A já si myslím, že ten volný trh tohle to řeší výrazně efektivněji, než nějaký centrální bod, který to jako vlastně přerozděluje. Který je v tomhle tom podle mě velmi neefektivní. To, že neefektivní, je jako věc druhá. Já si myslím, že já si nedokážu představit prostě ten skok od toho od bod nula až k dnešku, takže prostě tam podle mě nemá smysl se nad tím jako, nebo mi přijde škoda, okay. Nevyužít ten prostor pro nějakou další diskuzi, ale mě by teďka zajímalo, kdybys ty teďkon mohl